Tak, jmenuji se Johana. Většině lidem se tohle jméno nelíbí. Přijde jim strašně tvrdý, hrubý, takže mi říkají Johanko. Mám to i v práci na jmenovce. Přestože jsem Johana, nicméně pro vás a pro Berlife jsem medvědice, po případě Johy. Slyším na všechny tyhle varianty. Tak věnovala jsem se už hodně sportům. Od curlingu přes aerobik, plavání, atletiku. Závodně jsem lezla, dělala jsem všechno možné, ani si už nepamatuju co. Kruháče taky hodně, jednu dobu. Nicméně teď jsem u trojboje proto, že já jsem jeden čas, je to asi 3 roky zpátky, dělala recepční v aréně Pavly Kladivové. Byl to dlouhý úsek, kdy jsem sem tam cvičila, ale nezávodila. Závody mě strašně chyběly a já jsem přemýšlela, jak moc mi chybí. A po roce zhruba, kdy jsem takhle přemýšlela, jsem zjistila, že strašně moc, že potřebuju závodit. Že formovat tělo a cítit se líp mi nestačí, já potřebuju závodit, jsem závodník, myslím si to o sobě. A v aréně se jela mobilita, primal move, spírání a trojboj. Spírání, když jsem viděla, to je nadlidský výkon. To je strašně složitý cvik, ale strašně moc, který obdivuju, nebo cvik disciplína. A ten trojboj mi přišel fajn. Je pro silní lidi, je to statický svým způsobem. Samozřejmě člověk jenom nestojí, ale oproti spírání to považuji za relativně statický sport. No a věděla jsem, že jsem silná. Hodně trenérů, já jsem se tam účastnila většiny skupinových lekcí, mi říkalo, máš na to, prostě jdi dál, dělej trenéra, anebo závod. A já jsem se rozhodla, že to zkusím. Takže jsem začala první závody za arénu Pavly Kladivový a tak jsem se dostala k trojboji. Šlo mi to, sice jsem ty progresy neměla takový, protože jsem strašně opatrná a mám vysoký pud sebezáchovy, dávám tam hodně rozumu do toho a jsem opatrná především na to, co mi jaký trenér kdy říká, ale myslím si, že jsem se v tom našla. Rozvíjí mě to fyzicky, psychicky a dává mi to strašně moc. Není to pro mě jenom sport, je to pro mě strašně moc překonávám sama sebe, je hrozně moc tréninku, kde se rozklepu, začnu brečet a díky trenérovi, díky tomu, že opravdu to chci a miluju to, dokážu udělat ještě jedno opakování. Zase jsem moudrý člověk v tom, že když něco bolí, tak po těch letech už vím, co má jak bolet. Je bolest, kdy vím, že dojde k zranění a je bolest, kdy vím, že jsem jenom líná a musím zabrat znova. Trojboj je přesně pro tyhle typy lidí, je tam hodně introvertů, nejsou to vůbec žádní drsňáci. Většina z nich nejsou drsňáci a mají tenhle sport, aby se právě ve svých slabinách zdokonalovali. Takže já jsem se v tom našla jak povahou, tak i fyzicky, protože tam doháním to, co nemám a zároveň se díky té síle i zlepšuju v tom, pro co mám se myslím nadání. Motivací je pro mě jakýkoliv progres, dosáhnout jakýhokoliv progresu. Samozřejmě, že když jedu na závody, chci být první. Nechci být druhá, nechci být třetí, jedu tam pro první místo. Ale když vidím, že soupeřka je absolutně někde jinde, jde o to, abych byla lepší než minulý závody. Jde o to, abych sama sobě dokázala, že na závodech v sobě dokážu najít další Johy, silnější Johy, že mám nějaké rezervy, které potřebuju objevit, které se nechtějí ukázat, protože budou bolet nebo budu v nich nejistá, možná budou za hranicí toho mýho komfortu nebo pocitu bezpečí, ale jsou tam. Mě motivuje tohle překonávání se a samozřejmě mám určitý vztah ke svalům, k hezkému tělu. Nejsem úplně na ty diety, to mi nejde a o to víc musím cvičit. Takže a motivují mě lidi kolem mě, kteří něco dokázali, kteří dokážou jít na trénink, i když se moc necítí, kteří dokážou jít na trénink, i když by je chtěla vidět kamarádka, ale oni to upřednostní. Motivují mě lidi, kteří si dokázali žebříček hodnot poskládat tak, že mají šanci jednou být šampioni, být první. Chtěla bych to jednou dokázat. Já se peru s těma hodnotama. Já bych chtěla všechno, já mám těch hodnot strašně moc a emočně mezi nima pendluju, nejsem tak soustředěný závodník. Ale furt tam mám to srdíčko, ten trojboj dělat chci a uvidíme, kam to dotáhnu. Berlife, tím tedy myslím, proč já a Milan? Proč medvědice a medvěd? Proč si vybrat nás, naši pomoc? Proč si vybrat naši spolupráci? Tak
máme nějaký kontakty, něco jsme si zažili, manžel má plnou hlavu vědomostí, spoustu praxe. Já mám tu praxi zase jako závodník, znám závodní prostředí a znám ho ve vícero sportech. Plus já mám i praxi zdravotnickou, já jsem studovaný zdravotnický záchranář, takže všechno je to celkem ze široka pojatý. No a tím, jak jsem si prošla skrze hodně trenérů a manžel zase měl už hodně klientů, tak jsme poměrně komplexní. Udělali jsme si už tak nějak přehled o tom, co lidi dneska nejvíc potřebují. Ne u každého je to schodit kila, ne u každého je to vyhrát závod v kulturistice. Většina lidí má typické problémy, které pramení z dnešní doby a ze stylu života. Většina lidí. I ty, co závodějí, i ty, co ne. A to je trápí. Je trápí, že už se potom nemůžou hejbat. Proč byste si nás měli vybrat? Myslím si, že jsme skvělý tým a že máme co nabídnout, že máme opravdu ty zkušenosti, že víme, čím začít, jak postupovat a jak si najít cestičku k vašemu konkrétnímu problému, jak ho vyřešit. Jak manžel říkal, máme i koho se zeptat. Cestou k tomu, kde jsme teď, jsme si sehnali spoustu lidí, přátel, vyselektovali z nich ty, kteří za něco stojí, ověřili si je několika lety a víme, že kdybychom fakt náhodou nevěděli, tak není nic. Žádná otázka, žádný problém, na který bychom nenašli řešení. A je to, přijďte se podívat, zkuste si to a udělejte si sami obrázek, jestli je to lepší nebo horší oproti trenérovi nebo pomoci, kterou jste vyhledali předtím. Za mě, já mám porovnání a za mě je v tom velký rozdíl. A můžete začít rovnou tím dobrým, nemusíte se nechat někým zkazit a pak najít někoho, kdo to snad bude umět a pomůže vám od toho, jak jste se už špatně dřep naučili. Ono přeučovat se je tak s autoškolou, je lepší do ní jít, když ještě jste nikdy neřídili, než když už řídíte jako prase. Určitě pro mě hrozně moc znamenalo, když jsem si poprvé vyzkoušela strongmany, respektive šla jsem si zkusit kategorii příchozí, strongwoman a až do Bohumína. Hodně závodníků má odvoz na svý závody. My to máme s medvědem trošku jinak, on radši ty motorky, já zase auta. No a to vedlo k tomu, že se hodně brzo vstávalo a já jsem sama do toho Bohumína řídila. Vždycky, když něco přesáhne 2 hodiny, tak mám mikrospánky. Takže to vypadalo jako káva, energy drink, mikrospánek, káva, energy drink, mikrospánek. Takhle já jezdím na závody. Protože jsou prostě strašně daleko. Přestože jsem Pražák, to nevím, většinu závodů v roce, 99%, jezdím hodně daleko. A tak jsem se tam tedy odvezla, takže první úspěch byl, že jsem tam dorazila. Další úspěch byl, že mezi těma lidma, kteří ze začátku nenavazovali moc ani oční kontakt, vůbec jsem je neznala a byli takový, člověk netušila nikam má jít, na co se zeptat, tak že jsem sebrala tu odvahu a že jsem se cítila jako malý dítě, vůbec jsem nechtěla někoho se ptát a našla jsem si tam člověka, který mi teda ukázal, jak vůbec ty disciplíny mám dělat. Já jsem si je zkoušela půlku z nich a jenom jednou v životě. Takže absolutní nováček, nedotčenej a teď ty lidi už se tam obvazovali ruce, už věděli prostě o čem to je, měli tu výbavu a já jsem si zkusila jako skoro profík z trojboje jít na závody, které jsou tomu celkem blízko, ale vůbec nic o nich nevím. A tady na těch závodech jsem hodně překonala samu sebe. Nebyla tam ta atmosféra rozhodčích jako strojboje, ale bylo to surový, bylo to hodně surový. Zvedali jsme pneumatiky, obrovský pneumatiky, 300-kilovou pneumatiku jsme měli převrátit na druhou stranu. A to taky byl u toho, my jsme měli 200-kilovou, já jsem ji převrátila, u té 300-kilový jsem se zastavila v půlce a to byl snad největší boj, který jsem zažila na svých závodech, co se týče snad i trojboje. Já jsem hodně dlouho v té polovině vydržela, hrozně jsem se s tím prala, začalo mi to dřít ruce, začalo mi to dřít nohy, začalo mi to páčit zápěstí, ne, já jsem to chtěla dotáhnout. Nakonec to nedopadlo, pustila jsem to a klepala jsem se, já jsem se snad podruhý narodila. Možná bych to přirovnala k překážkovým běhům, ty byly podobně náročný v minulosti. Ale dokázala jsem překonat samu sebe, i když jsem nevyhrála. Bylo to pro mě velký zážitek, na konci byla disciplína atlasové kameny, ke kterým jsem šla, jakož to vůbec nezvednu a nadhodila se mi tam v rekordním čase, máme to natočené někde určitě i nazdílený a za mnou je rozhodčí, který dává jako jenom taky ten výraz viděl přede mnou hodně lidí, ale já to prostě čepla a hodila jsem to nahoru.
Měla jsem hroznou radost. Říkala jsem si, jo, možná ani tady nejsem špatně, možná mám opravdu nějakou sílu, půjde to využít. No a na konci toho závodu se mi strašně líbilo, že mě oslovil jeden trenér a říkal prostě, jo, nebo on mě neoslovil, on to řekl Stegimu, ať mi to neříká, ale že jsem ho jako zaujala svým výkonem a že by možná potenciálně mě třeba trénoval. Takže měla jsem hroznou radost a pak jsem to ještě z těchto závodů odřídila na Šumavu. Takže v noci taky mikrospánky. Takže to byl pro mě velký zážitek. No a pak samozřejmě teda bench press v Jihlavě, kde mám první místo a žena. To je nádherný, protože bench press je moje hlavní disciplína, kterou zbožňuji z těch tří. Takže hodně lidí moc se samozřejmě nehýbe, protože přibrali. Mají z toho deprese, začnou brát prášky, ty prášky jim rozhodně teda nepomůžou zhubnout, po nich přibírají ještě víc a už jsou nešťastní, už se jim začíná špatně chodit, cukrovka, hypertenze a už mají těch nemocí strašně moc. A z tohohle už se vrátit zpátky a uvědomit si, já bych to chtěl nějak jinak, je strašně těžký a málo kdo to dokáže. Dá se to, ale nejlepší je se do tohohle bodu vůbec nedostat. V téhle práci mi hodně vadilo, že když jsem nastoupila, řekla jsem, a co když budu nemocná? A oni řekli, no, tak prostě půjdeš do práce. My vždycky chodíme do práce, tady neexistuje žádný, že budeš nemocná. Nemá tě kdo zastoupit. V tu chvíli jsem si trošku i uvědomila, jestli tohle je to, co chci, abych, když budu nemocná, musela jít do práce. Za jaký peníze mi to stojí? Rok a půl na to jsem v téhle práci skončila. A hodně jsem se zamýšlela, jestli do sportu nebo do kafe. Teď jsem u kávy a jsem úplně jinde. Hodně lidí mě odsuzovalo. Doma jsem měla strašný problém, že jdu jako ke kávě s zdravotnickým vzděláním, že jsem všechno zahodila, co jsem teďka jako dokázala. A ta škola mi dala vodní záchrannou službu, horskou záchrannou službu, dala mi strašně moc a utvořila ze mě osobnost, která si je i vědoma toho, co je důležitý v životě, umí pracovat s lidma, dokáže nakonec dělat absolutně cokoliv, ale hlavně chce myslet především sama na sebe. I nás to na škole učili. Mysli hlavně na sebe. A nikdy nechci dělat zaměstnání, který mě bude ničit. Při kterým nebudu moc trénovat a který mě opravdu zničí. Nevím, kolik by museli mi platit, abych do toho šla. Možná, kdyby zabezpečili do budoucna úplně všechno, co budu potřebovat já a moje rodina, dejme tomu, že něco by tomu člověk obětoval. Ale za jiný plat to fakt nestojí. Takže žádný noční, nechci prostě mít víc směn než volných dnů, chci, aby moje dovolená nebyl problém a to mi teďkon moje práce poskytuje. Takže uvidíme, ráda bych jednou k tomu sportu, ale tyhle věci zatím moje práce splňuje a uvidíme, musím se nejdřív dovzdělat. Takže kde na nás můžete narazit? Tak samozřejmě mimo realitu, nebo mimo realitu, na sociálních sítích jsme dnešní, takže máme Facebook, Instagram, máme i vlastní web, jak říkal manžel. A určitě někde napíšem, jak se přesně nazývají, jak se na ně dostanete, na nich pracujeme. Pro nás samozřejmě ale stěžejní a nejraději máme osobní kontakt s někým. A samozřejmě mě taky nebaví, to od malička mě nebaví, koukat na to, jak někdo sportuje, čili já potřebuju reálně sportovat. Jsem k zastižení na většině závodů v trojboji, nyní už tedy za ženy, ne za juniorky, moc jich není, v juniorkách to bylo bohatší. Jsme k zastižení, jak říkal manžel, v Roný tělocvičně, ve Fitness Staru na Chodově. Zkoušíme občas i jiný fitka, ale pro nás je v životě nejdůležitější čas. Respektive je to ta nejdražší komodita, to nejvzácnější, co každý z nás máme a čeho máme omezené množství a nejde to úplně nějak koupit, prodloužit. A taky nevíme, kolik toho máme, čili my si vybíráme hlavně fitka, které jsou nejblíž, pro nás je to teď Roný a nabízí relativně to, co potřebujeme. Samozřejmě bychom si to mohli trošku i jinak představit, když jsme byli třeba v Českých Budějovicích v B-Cross gymu, tak nám oběma spadla brada a říkáme si, ježiš, takhle to taky může vypadat. Tady je prostoru, tady je místa, tady je všechno a něco, i co jsme nikdy neviděli. Ale Vršovice stačí, můžu jít v teplákách tam a v teplákách zpátky vysprchovat se doma a stihnu plno dalších věcí. Takže to je pro mě hodně důležité. Je to životní styl, ale ten trénink nechci, aby mi zabíral každý den čtvrt dne. Nemám na to ty možnosti, pracuju normálně, takže nejde to.
Takže je bolest a bolest. To jsem se časem naučila. Je docela důležitý a hodně složitý, je to běh na dlouhou trať, pochopit a vnímat svoje tělo, co mi říká. Co je bolest, která fakt není dobrá a co je bolest, která mě může někam posunout. Dá se to poznat, ale trvá to. Takže bolest je pro mě něco, co ráda překonávám, ale musí to být ta bolest, která dává smysl. Jiná bolest je pro mě akorát tak znamení neblbni. Za tohle ti to nestojí, budeš jako ty, kteří se právě, nebo ti, kteří se právě hnali za výsledky. A ono to hodně u toho trojboje souvisí s egem. Hodně těch lidí jsou jako taky samotáři nebo jednotlivci, kteří cvičí rádi sami. A podepíše se to často tím, že hrozně rychle chtějí být už na Evropě a během roku se dostanou třeba na Evropu. Já dělám třetím rokem trojboj a na republiku jsem se podívala snad jednou. Takže rychle nabil, rychle pozbyl. Ta honba za výsledky je fajn, ale člověk by měl asi myslet dlouhodobě. Já bych ráda za 10 let dělala taky trojboj. Ne na špatný úrovni, dobrý by bylo na lepší úrovni, nedělám si nějaký cíle, kterých musím dosáhnout a nejede přes ně vlak. Nechci se tím stresovat, protože stres paralyzuje, někoho motivuje, mě fakt paralyzuje. Takže, jak říkám, bolest je bolest, výsledky jo, ale ne za každou cenu a co nejrychleji. A dřina je pro mě hlavně dělat ty věci pravidelně, nevykašlat se na to, a když cítím, že tam ještě půjde jedno opakování, tak ho tam prostě dá. Takže dřina je potřeba, bolest určitá a výsledky jsou taky důležitý, ale s rozumem. Musím znát sama sebe a musím vědět, jak těch výsledků bude nejlepší dosáhnout a jak individuálně jsem schopná se k ním rychle dostat. Já souhlasím s manželem. Ty jména, který on řekl, já plně souhlasím, já bych jenom dodala Kubu. Kuba No More, nevím, jestli bude nadšený, že je v tomhle videu nebo nebude, je specifický člověk trošku, ale já jsem aktuálně v jeho rukách a jsem na to pyšná, věřím v něj a je docela těžký, abych já k někomu měla důvěru a poslouchala ho. Po tom, s čím jsem si prostě všim prošla v tom trenérství, tak Kuba si myslím, že je hlava ještě nad námi, jak co do zkušeností, tak pravděpodobně teď už i praxe a myslím si, že má co předat. Jak v oblasti fyzia, tak v oblasti disbalancí. On prostě přijde na to, proč který svalík bolí. Takže naše cíle. Já souhlasím s Medvědem. Já určitě se chci posouvat ve sportu co nejdál. V trojboji bych teda ráda se dostala na republiku, tam se jednou hezky umístila z republiky na Evropu. Nevím úplně, jestli svět, těžko říct, ale Evropa je asi absolutní sen. Postupně se posouvat, dlouho vydržet, nebýt zraněná a zlepšovat se po všechně, nejenom v trojboji, ale samozřejmě být i prostě mobilní a umět i nějaký další cviky, protože jenom 3 cviky nestačí. Je spoustu doplňkových cviků, jak jsem říkala, trojboj je komplexní. Souhlasím s Medvědem, že prostor by byl fajn, protože neustále někomu platit, že tam jste a nemoci tam nechat svoje věci. On má už absolutně vybavenou tělocvičnu, akorát jí má u rodičů, protože jsme v garzonce. A takže přesunout tam ty věci a chodit do vlastního. Upřímně, pro bohatý je všechno. Bohatí nemají moc limitů v tom životě. Takže pro bohatý je určitě tam jako... A co chudí? Tak víc než peníze jsou kontakty. Takže když jsem chudá a chci začít s trojbojem, tak mám šanci, ale musím někoho znát. Musím někoho znát, kdo mi nějak pomůže, popřípadě mě nějak dostane na nějaké místo, kde já si to budu moct vyzkoušet. Takže kontakty mi můžou pomoct, když ne peníze. Ten sport není nějak extra drahý, ale samozřejmě úplně být chudý bez pomoci dalšího nemůže, naopak od bohatýho chudý skoro nic. Takže taková ta střední třída, nebo samozřejmě dá se dostat na ty závody, chce to jenom se tam nějak dopravit, nemusí každý jezdit autem, může vlakem. Jak říkal Stagy, výbava není nic strašného a vydrží, jednou se pořídí a prostě vydrží. Tak kdyby byly nějaké dotace, tak tady se od Medvěda trošku liším. Myslela bych maličko na sebe.
a ráda bych je použila k tomu, abych měla kvalitnější podmínky pro to trénování, čili určitě prostor samozřejmě, ale uspůsobila bych si to s prací třeba na nějaký půlúvazek nebo čtvrtúvazek a víc bych se věnovala tomu cvičení. No a kdyby něco zbylo, tak bych určitě chtěla tu kávu v tom gymu, takže bych to narvala do kvalitní kávy, kvalitního přístroje a hodně designovek, hodně, aby to tam vypadalo, takže tam by šly ty peníze. Tak jak jsme mluvili o výbavě na trojboj, tak tu je dobrý kupovat od konkrétních značek, protože jenom ty jsou certifikovaný na závody, takže nemá smysl si to kupovat čtyřikrát od různých výrobců a má smysl jenom u konkrétních značek, to můžeme rozebrat jindy. Každopádně hadry, který něco vydrží a který nevezmete na sebe jenom jednou a konec, který nikdo další pravděpodobně nemá, maximálně může mít někdo silnej a někdo, kdo dělá trojboj nebo prostě je nějakým způsobem originální, najdete na našem e-shopu. Doporučuju.